Abych se přiznal, čtvrtý filmový díl nemám moc rád. Podle mě totiž už tak extrémně překombinovaný plán nedokázal zobrazit dobře, vynechal mnoho důležitého a změny v příběhu jsou spíš ke škodě než užitku. Tím ale nechci říct, že jde o špatný snímek, to rozhodně ne. Právě proto jsem si k němu sedl a rozhodl se najít co nejvíce zajímavých věcí, které odkazují na knihy nebo byly z jiného důvodu do filmu zakomponovány. Musím ale přiznat, že tento díl mi dal nejvíce zabrat, abych vám vůbec mohl nabídnout více než 10 detailů, které jste si možná nevšimli. Nagini v logu Warner Bros. Ani jsem nečekal, že někdy budeme mít zajímavý filmový detail v prvních 10 sekundách snímku, kdy se ještě vlastně zobrazují loga firem, které na tomto filmu spolupracovaly. Ale je tomu tak. V úvodu každého filmu se objeví logo Warner Bros. Ve čtvrtém filmu ovšem obsahuje zajímavý detail. Můžeme v něm totiž vidět odraz hada Nagini, který se nám hned o několik málo sekund představí v rámci scény v Ridleyově sídle v malém visánku. Zbuď se. Ronův pokoj. Zatraceně. Harry v doupěti strávil mnoho času. Ve filmové sérii se však pohoda v tomto místě, kterou rád vyměnil za nepříjemnosti u Dursleyových, příliš často nezobrazovala. Harry obvykle spával společně s Ronem v jeho ložnici, kterou ale zřejmě kromě začátku filmu Harry Potter a ohnivý pohár neuvidíme. Můžeme tak konečně pozorovat, že Ron byl skutečně vášnivý milovník fanfarpálu, jelikož celou místnost zdobily odznaky, nálepky a plakáty kudlejských kanonýrů, jeho oblíbeného, ale nemoc úspěšného mužstva. Mezinárodní akce. No děcko, vítejte na fanfarpálovém mistrovství světa. Když Harry, Hermiona a Weasleyovi dorazili do kempu, kde měli nocovat v rámci mistrovství světa, poprvé si mladí kouzelníci naplno uvědomili, jak rozsáhlé kouzelnické společenství doopravdy je. I od vás dostávám mnoho otázek na to, kde všude a v jakém počtu se kouzelníci nacházejí. Právě v této scéně můžeme vidět několik státních vlajek a tím pádem i místa, kde kouzelníci žijí. Pochopitelně se všude objevovaly vlajky finalistů Bulharska a Irska. Vidět můžeme ale i vlajky Indie, Ugandy či USA. Tato sportovní událost prostě přitáhla diváky z celého světa. V knize je dokonce uvedeno, že přijede na 100 000 kouzelníků. A vlastně tato akce nezajímá jen kouzelníky. V jednom záběru si můžeme všimnout i domácích skřítků, že by jeden z nich byl doby. Barty Skrek v lóži. Ministr kouzel osobně! Vás s obrovským potěšením. K zahájení finálového zápasu mistrovství světa ve fanfarpálu se úvodního slova, tedy vlastně jenom ve filmu, ujal ministr kouzel Cornelius Popletal. V knize tady tato úloha připadla Ludo Pitlounovi, který byl vedoucím odboru kouzelných her a sportu, bývalý hráč fanfarpálu a také komentátor. Tady se ale bavíme jen o filmové verzi, a tak v nejvyšší loži za ministrem kouzel můžeme vidět hned několik známých tváří, včetně pana Skrka. V knižní předloze však právě on na zápase neměl vůbec být, protože jeho místo zaujal Skrk junior, ukrytý pod neviditelným pláštěm. Už jsem si ale zvykl na to, že tento díl je prostě překopaný od základu až do konce. Dáte si něco, vozík Milánkové? Se sladkostmi Balíček pochází z medového ráje. A jednu lékořicovou hulku. Harry ho velmi mrzelo, když nemohl vyrazit v minulém roce s kamarády do Prasinek. Díky Pobertově plánku si však mohl dopřát nejen srandičky od taškáře, ale i dobroty z nejlepší cukrárny v Británii, Medového ráje. Možná ale neměl tušení, že jejich výrobky mohl ochutnat už v předchozích letech. Jak si můžeme povšimnout ve vlaku, vozík, který stará čarodějka tlačí uličkou a nabízí z něj cukrátka, je totiž opatřen cedulkou, že výrobky pochází právě z obchodu v Prasinkách. Jsem tady na žádost Brumbála a to je všechno, konec šmitec! Moodyho přístroje. Detektory černé magie, vetřelců a všeho možného byly rozestavěny nejen uvnitř kabinetu, ale i v celé učebně obrany proti černé magii. Kromě slídivého kukátka však neznáme jejich pravou povahu, ve filmu to totiž Moody nějak zvlášť nekomentuje. Nicméně je dobré vědět, že všechny tyto přístroje Alastor skutečně vlastnil, ovšem jejich použití se obrátilo proti němu. Skrk mladší totiž právě díky nim byl schopný utajovat svou identitu a držet tajemství a plán Voldemorta při životě. Neville a kniha. Skrk junior musel Harrymu pomáhat. Snažil se zastrašit jeho nepřátele a jemu zajistit co nejvíce informací o turnaji. K
tomu chtěl využít i Nevilla, kterému po první hodině věnoval knihu, údajně jen proto, že se mu profesorka Prýtová svěřila, že je v bylinkářství skvělý. Právě v ní se nacházela informace o žaberníku, tedy rostlině, která Harrymu měla posloužit při druhém úkolu. V knize sice žaberník nakonec Harrymu donesl Dobby, Skrek však udělal stejnou věc, jen tehdy Harry u Nevilla pomoc nehledal. Že by ji tam ale našel, potvrzuje i scéna ve filmu, při které studenti vhazují do poháru svá jména. Při ní můžeme vidět Nevilla, jak tuto knihu v pozadí čte. Kurzy na první úkol. Já jako fotbalový fanoušek rád občas vsadím na nějaké utkání, obzvlášť když hraje moje oblíbené Slovácko. Že hazard může být dobrý biznis, si ovšem uvědomili i Fred a George, kteří se rozhodli vytvořit svou vlastní minisázkovou kancelář. Před prvním úkolem navíc můžeme vidět přesné kurzy, které byly 7:4 na Cedrica, tedy nějakých 1,75, 10:1 na Flair, 5:1 na Kruma a 30:1 na Harryho. Občas se hodí risknout nejvyšší kurz. Ve filmu to sice není úplně přímo uvedené, ale asi se dalo odhadnout, že se Harrymu tento úkol podařil. V knize dostal společně s Krumem tu nejvyšší známku. Berta Jorkinsová. Jméno této postavy jste nemuseli nikdy slyšet, pokud jste nečetli knižní předlohu. Právě ona totiž byla zdrojem informací pro Lorda Voldemorta. Věděla nejen o turnaji a mistrovství světa ve Fanfarpálu, ale i o tom, že Moody má učit v Bradavicích a že Skrk junior nezemřel v Azkabanu. Bohužel se její vedoucí odboru do Pitlone jejím zmizením příliš nezabýval a to, že je po smrti, se tak všichni s jistotou dozvěděli až koncem školního roku. Na její zmizení ve filmu však upozorňuje nadpis v denním věžci, který jeden ze studentů čte při snídani. Není příliš dobře viditelný, ale když se na scénu zaměříme, tak v pozadí za Harrym tento článek opravdu můžeme vidět. Jinou zmínku o tom, že Voldemort své informace čerpal od této čarodějky, ve filmu ale v podstatě nenajdeme. Makarena. Před závěrečným úkolem byli pochopitelně všichni studenti, ať už z Bradavic, Kruvalu nebo Krásnohulek na pěti, kdo získá titul v turnaji. Možná i proto se připravovali na to, aby svého favorita co nejvíce podpořili. Proto děvčata z francouzské akademie předváděla tanec, který však dobře znají i Mudlové. Při bližším prozkoumání si totiž můžeme všimnout, že pohyby kopírují všem dobře známou Makarenu. Titulky opět úřadují. Závěrečná pasáž s jmény herců, filmařů a vlastně všech, co se na filmu podíleli, je ideální místo, kam ukrýt nějakou srandičku. To potvrzuje i naše série, kde jsme prozatím pokaždé titulky z různých důvodů probírali. Ani ohnivý pohár není výjimkou. Můžeme v nich totiž najít informaci pro ochránce zvířat magického světa. Při natáčení snímku neutrpěli draci žádnou újmu. Tak by se dal volně přeložit nápis, který se v závěru objeví. Na úplný konec se také ukáže i vzpomínka na Mary Selveyovou, která tvořila casting pro více než 100 úspěšných filmů z britské a jiné produkce a zemřela v době, kdy byl tento film teprve připravován k vydání, takže se toho nikdy nedožila. Já doufám, že se vám další díl filmových detailů líbil a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste tomuto videu dali like a případně odběr kanálu, ať už Cage Dragon sledujete na YouTube nebo streamu. Zaznamenali jste některé z těchto detailů nebo byly pro vás nové? Musím se přiznat, že čtvrtý díl mě, co se týče těchto drobností, tak trochu zklamal, protože ať jsem hledal, jak jsem hledal, tak jsem příliš mnoho zajímavého nenašel a dalo mi vážně práci, aby těch bodů bylo alespoň 10. Doufám, že se to zlepší a za týden ty detaily v Harry Potter a Fénixův řád budou daleko zajímavější.